Dobrý den, vítám vás na dní otevřených dveří magisterského studia na Institutu sociologických studií Fakulty sociálních věd na Karlově univerzitě. Dovolte mi, abych se představil, já jsem Martin Hájek, jsem garant magisterského studia sociologie a tento den tímto otvírám. Začnu tím, že krátce představím program sociologie, poté se připojí tři bakalářští studenti, Eliška, Lucie a Ondřej, a budou mě klást otázky, které většinou bakalářské studenty napadají, když uvažují o magisterském studiu. Pokud byste se chtěli zeptat i vy, pište své otázky do komentářů do chatu a já na ně později odpovím. Fajn, tak co je to magisterské studium sociologie? Jak asi víte, studium je dvouleté. V tom prvním roce to vypadá zhruba tak, že chodíte na přednášky a semináře, studujete a v tom druhém roce píšete diplomovou práci nebo děláte diplomový výzkum, píšete diplomovou práci a případně se podílíte také na výzkumu s nějakým svým vyučujícím. Sociologii u nás můžete studovat ve třech zaměřeních. Třech specializacích. Ta první specializace se jmenuje sociologie, veřejnost a politika. Vede ji profesor Císař a je zaměřená, nebo jejím hlavním tématem je pro ty, které baví politická sociologie v tom nejširším slova významu. To znamená včetně sociálních nerovností, globalizace nebo sociální teorie. Druhou specializací je sociální antropologie a kvalitativní výzkum. Tuto specializaci vede docent Grigar a je zejména pro ty, které baví kvalitativní výzkum, výzkum sociálních identit, biografická sociologie a sociální antropologie. Třetí specializace je aplikovaný sociologický výzkum a jeho metodologie. V této specializaci se primárně vyučuje sociologická metodologie, ale nejen metodologie sociologická, ale i aplikovaný výzkum, management dat a podobně. Specializaci vede doktor Soukup. To je asi, ještě bych možná dodal, že i když každá specializace má své vlastní předměty, které ji definují, tak není problém pro studenty chodit i na jiné předměty z jiných specializací, které si berou nad plán. Takže ta specializace nutně nevymezuje všechny, že musí dělat jenom tuto specializaci. No ale tím už bych vlastně dal prostor pro otázky a tedy našim třem studentům, aby se mě ptali. Dobrý den, tak já jsem Eliška, vítám všechny. Asi bych navázala rovnou na tu specializaci. Mě by zajímalo, jestli jakožto studentka sociologie, která se zajímá hlavně o kvalitativní výzkum, ale nezajímá ji tolik antropologie jako taková, jestli tam je vlastně pro mě možnost studovat jako v rámci jedné z těch specializací kvalitativní výzkum jako takový, abych se vlastně mohla vyhnout i té antropologii, kterou vlastně v budoucnu úplně dělat nechci. Dobře. No, tak se nabízejí ty dvě další specializace. Já bych osobně vám doporučil tu specializaci sociologie, politika, veřejnost, protože ta není nějak metodologicky vyhraněná. Tam můžete dělat diplomovou práci jak na kvalitativní, tak na kvantitativní výzkum. Takže to si myslím, že je pro vás by byla dobrá volba. Se sociální antropologií se tam vůbec nesetkáte a pokud byste chtěla třeba ještě dělat nějaký předmět přímo zaměřený na kvalitativní výzkum, tak není problém si ho vzít z té specializace sociální antropologie a kvalitativní výzkum. Dobře, děkuji. Tak asi předám slovo kolegům. Dobrý den, já jsem Lucie a mě by zajímalo, v čem je magisterské studium sociologie u nás na institutu odlišné od jiných třeba fakult nebo škol, kde se v magisterském programu studuje sociologie? Dobře. No, to je těžká otázka, ale já můžu srovnávat především s filozofickou fakultou, ze sociologii na filozofické fakultě, kde také máme největší asi průnik studentů.
Ta naše odlišnost je v tom, že jsme větší. Máme víc studentů, víc učitelů, víc projektů, z toho vyplývá větší možnost volby. Takže to je první věc. Druhá věc je, že jsme na fakultě sociálních věd, zatímco na sociologie, na filozofické fakultě je obklopena spíše humanitními obory, historií, filozofií, lingvistikou, takže my tady máme blíže k těm politologii, k mediálním studiím, tak pro toho, kdo chce spíše přesahovat k těmto směrům a méně k filozofii, méně k lingvistice, tak bych zase doporučoval studovat u nás. Pak to, co myslím, že nás charakterizuje víc, je zaměření na výzkum a praxi, že jsme takový, bych řekl, aplikovanější, méně akademičtí. No a to bude asi všechno, no, to jsou takové ty základní odlišnosti. Mm-hmm, děkuju a ráda bych předala slovo Ondrovi teda. Tak dobrý den, já jsem Ondřej a já bych možná navázal na to zaměření v magisterském studiu. Vy jste říkal, že jsme na Fakultě sociálních věd zaměření primárně na výzkum, ale i na praxi a mě by zajímalo, jestli vůbec má pro mé třeba budoucí uplatnění smysl, abych v tom magisterském studiu pokračoval. Pokud jsem přesvědčen o tom, že se nechci věnovat akademické činnosti, neplánuji poté na doktorát, a jestli by třeba nebylo lepší, když bych místo toho magisterského studia rovnou nastoupil do nějaké třeba výzkumné agentury a ty praktické schopnosti se naučil spíše tam. Myslím, že tuhletu otázku si klade hodně bakalářů, když končí. Já bych řekl, že jestliže uvažujeme ve střednědobém nebo dlouhodobém horizontu, tak rozhodně ten magister má význam, protože samozřejmě leckterá výzkumná agentura vezme bakaláře, protože potřebuje takovou tu pracovní sílu na ty drobné úkoly, na chození do terénu, dělání různých tabulek a takových, ale třeba za 10 let budete chtít být, a což naši teda absolventi magistra se stávají, už manažeři celého oddělení výzkumného v agentuře nebo jsou na ministerstvu a dostanou na starosti složitější úkoly, tak pak tam už je to magisterské studium podmínkou kvalifikační. Takže to není tak, že by to magisterské studium bylo jenom o těch znalostech, to je taky důležité, ale ono je taky o tom diplomu, který zvláště v těch hierarchických strukturách, což je většina firem, zejména větších státní instituce, tak tam vyžadují vysokoškolské vzdělání. Já jsem se zrovna předtím díval před tímhle dnem otevřených dveří na to, jaké jsou inzeráty, jaké jsou možné nabídky, a píší vysokoškolské vzdělání, kde se předpokládá, že teda je to ukončené vysokoškolské vzdělání magistr. Takže doporučuji jít na magistra, ať už na sociologii nebo někam jinam, ale udělat si to magistra, zvlášť na Karlově univerzitě, která je spíše tím jakoby tou vysokou školou, která je pětiletá, která není jenom tím tříletým magistrem pro nějaké třeba politiky, které chtějí mít BC před jménem. Dobře, děkuji. Já předávám slovo Elišce. Děkuju. Já bych chtěla navázat tady vlastně na tu šanci toho uplatnění a zeptat se, jestli jakožto student magisterského oboru mám vlastně možnost vlastně pracovat už při studiu toho magisterského oboru jako takového. Třeba právě někde pomáhat nějaké agentuře s tím, že potom studiu bych například v té agentuře se mohla vyprofilovat zase výš do nějakých jako vyšších pozic po ukončení svého studia. Je to jakoby, dá se to zvládat, pracovat při studiu na magistru? Zvládat se to určitě dá, samozřejmě záleží také na tom, kterém člověku, že jak je schopný, kolik si toho veme, jaký úvazek tam má. Já bych řekl, že většina našich magisterských studentů pracuje určitě v druhém ročníku, už mají nějaké úvazky, ať už v agenturách nebo ve firmách, takže to se dá zvládnout. A slyšel jsem snad všechno, nebo nezapomněl jsem na něco odpovědět teď. Ne, asi v pořádku, děkuju. Dá se to, i když my to nemáme úplně rádi, jako když se studenti vymlouvají, že nemohou třeba na seminář, protože mají uzávěrku v práci, ale dá se to a prostě není to problém.
Dobře, děkuji. Tak předám slovo zase Luci. Děkuji za slovo. A mě vlastně v souvislosti s tím uplatněním v praxi a nějaký jako reální profesi, mě by zajímalo, jestli byste mohl uvést nějaké příklady pozic, kde absolventi magisterského programu sociologie u nás pak nachází uplatnění. Kdybyste to mohl nějak shrnout? Děkuji. Mm-hmm. Jasně. No, máme takové, já bych řekl, 4 hlavní destinace, kam míří naši absolventi. Tou první destinací a pravděpodobně asi největší jsou výzkumné agentury, které jsou vlastně už obsazeny našimi absolventy a zase další tam přijímají. Je tam ten koloběh toho postupu na ty vyšší a vyšší pozice. Dokonce naši absolventi jsou i ředitelé a ředitelky těch agentur. Jedná se Ipsos, Kantar, Median, MMS. Takže kde se dělají jak STEM, kde se dělají jak sociologické výzkumy, tak marketingové výzkumy, komerční. Takže to je takové, bych řekl, možná i sázka na jistotu, ale ne každého to baví. Ne každý chce dělat pořád jenom výzkumy v tom kolotoči té výzkumné agentury. Druhou takovou destinací důležitou jsou velké firmy, konkrétně jejich HR, PR a oddělení marketingu. Tam naši absolventi pracují v pozicích datových analytiků, starají se o klienty, jsou vlastně na té straně, kdy vypracovávají si ty požadavky, které chtějí po těch výzkumných agenturách, takže plánují ty výzkumy, navrhují je, co by se mělo zkoumat, starají se o značky, že o propagaci značky, identita značky. Takže to jsou pozice sales analyst a prostě tyto pozice v těch firmách hodně našich absolventů najde uplatnění v personalistice, že jsou vedoucí personálních oddělení. Třetí takovou běžnou destinací jsou, ať se to nemusí zdát, ale jsou to ústavy, akademické výzkumné ústavy, Akademie věd, sociologický ústav, filozofický ústav, pak jsou to různé instituce výzkumu vzdělávání, duševního zdraví, Národní ústav duševního zdraví, kam jdou také naši absolventi, ale to jsou spíš ti, co pak pokračují na doktorátu a tam najdou uplatnění. Už tam třeba pracují při doktorátu, ale pak tam to plné uplatnění až potom doktorát. Pak další velká jakoby místo pro naše, nebo oblast, kde se najdou uplatnění naši absolventi, jsou státní a neziskové organizace, ministerstva a neziskovky obecně. Tam hlavní taková profese, kterou tam najdou naši absolventi, nebo do kterých se dostávají, jsou projektoví manažeři, protože jsou přijímáni na začátku jako na nějaké projekty, dostanou nějaký projekt, ať už té neziskovce nebo na to ministerstvu, o který se starají, kde rozvíjejí a potom, když se osvědčí, tak dostanou už nějaké stabilnější místo. Z ministerstev můžu jmenovat Ministerstvo práce, sociálních věcí, Ministerstvo vnitra, ale jsou to i jiné státní instituce, obecní úřady, a z neziskovek třeba ředitelkou Amnesty International je naše absolventka sociologie magistra. Takže jako to uplatnění tam je. A pak je ještě taková poslední rozmanitá destinace nebo celá sada vějř destinací a to jsou naši absolventi, kteří si založí firmu nebo jsou freelanceri, jsou prostě konzultanti sami na sebe. A ty tam nejvíc jde o nějaký team building, personalistika, taková ta individuální, profesionální rozvoj, osobnostní rozvoj, psychoterapie, ale i IT, nějaké projekty pro firmy, jak zvýšit v nějaké oblasti dosud třeba nerozvíjené, tak jak tam zvýšit třeba prodeje. A takže to je pro ty, co jsou takový samostatnější, kteří se nebojí prostě skočit do toho podnikání nebo do toho konzultování. A to je vlastně pátá taková kategorie uplatnění. Děkuju. A předala bych teda slovo zase Ondrovi. Tak já bych měl další otázku, řekněme, takového techničtějšího charakteru a týká se přijímací zkoušek a i volby specializace. Tak jestli byste nám mohl říci, jak probíhají přijímací zkoušky, jestli je třeba možné nějakým způsobem upustit od těch přijímacích zkoušek. A poté hlavně,
jestli je možné si změnit tu specializaci, kterou si zvolíme třeba potom během studia, když zjistíme, že nás, dejme tomu třeba politická sociologie, nebaví, nebo zjistíme, že třeba bychom diplomovou práci radši psali na nějakou metodologickou, tak jestli je možné v průběhu studia tu specializaci změnit. Mm-hmm. Je, ale začnu těma přijímacíma zkouškama. Pro naše absolventy bakaláře, sociologie teda s těmi různými specializacemi, je to jednodušší, protože pokud mají prospěch do 2,5, za celé studium do 2,5 včetně, tak si můžou požádat a je jim přijímací zkouška prominuta. Takže ty jdou bez přijímací zkoušek. Pro ti, co ten průměr takový nemají nebo přicházejí odjinud, tak ty musí absolvovat přijímací zkoušku, kde mají na výběr psát test buď statistický, anebo interpretace sociologického testu. A pak tam ještě píší esej na nějaký sociologický problém, který je spojený s nějakým sociálním problémem, takže něco takového zajímavého. Třeba tam bylo o mezigeneračním konfliktu nebo o těch wearables, takových těch IT zařízení, které nosíme různě po těle. A pak jdou na, pokud tohle projdou, tak jdou na ústní zkoušku a ještě vlastně píší test angličtiny, který není na gramatiku, ale je na pochopení textu a potom, když tohle udělají, jdou na ústní zkoušku. Obecně bych těm přijímačkám řekl, že pro ty, co udělají státnice, by neměl být problém a nebývá problém udělat přijímačky, protože my nechceme tolik vlastně vybírat naše studenty na začátku, na vstupu, protože to je těžké, někdy je člověk nervózní, někdy mu to prostě nevyjde, tak spíš si myslím, že je těžší pro někoho to studium celé absolvovat, zvláště když třeba si ještě vezme práci. No a když jednou teda už se sem dostane, tak vybírá si tu specializaci, do té se zapisuje na zápisu a podle toho se mu vytvoří nebo jí vytvoří studijní plán, to znamená předměty, které musí absolvovat a které absolvovat nemusí. Podle toho studijního plánu studuje a dokonce prváku bych řekl, že není velký problém změnit specializaci, spočívá to jenom v tom, že si teda o to podáte žádost, že to musí schválit, což je formalita schválit vedoucí té specializace. Jediné to, co je vlastně nepříjemnost, ale vlastně ona to nepříjemnost nemusí být, že je potřeba absolvovat všechny ty předměty pro tu druhou specializaci, do které se hlásím. Ale když se někdo hlásí do nějaké specializace, tak třeba už tam začal chodit na ty předměty, líbí se mu to, takže už to není zas takový problém. Problém by to nastal po konci prvního ročníku, respektive po odevzdání diplomového projektu, nebo projektu diplomové práce, tezí, kdy tam už změnit téma diplomové práce, změnit školitele, změnit diplomový seminář, to už je velice obtížné. Takže takových případů já si pamatuju snad jenom jeden a to si úplně nejsem jistý, ale řekl bych, že jednotky studentů mění v prváku zaměření, dejme tomu tři až pět studentů každý rok změní zaměření, prostě, protože se jim začne líbit něco jiného. Zvláště jsou to ti, kteří přijdou odjinud, kteří neznají naše vyučující. Takže jde to. Dobře, děkuju. Tak já bych teda ještě navázala, jestli můžu, na to přijímací řízení vlastně studentů, kteří už studují vlastně na naší fakultě. Kolik takhle přibližně studentů se třeba přijímá každý rok na základě toho průměru? Vlastně jaký má člověk šance se dostat na magisterský obor na základě průměru? Řekl bych, že to tak budou 3/4 našich studentů jde na základě průměru, aspoň teda minulý rok, co si vzpomínám. Minulý rok, i když byl trochu zvláštní, protože jak začala pandemie, tak řada našich studentů si rozložila roční, protože jim vlastně bakalářka byla najednou, neměli jak dělat výzkumy, nebyli na to připravení, takže loňský rok byl takový zvláštní. Bylo to přijímací řízení, ale řekl bych, že to jsou tak 3/4, jako velká většina má ten průměr do 2,5 a z těch, co jdou přes ty přijímačky, bych řekl, že taky 3/4, z téhle ty čtvrtiny 3/4 projdou. Že tam myslím si, ten, kdo má zájem, tak se do toho magistra dostane, protože jako není naším smyslem, nebo smyslem těch přijímaček je opravdu odfiltrovat spíš lidi, kteří se hlásí úplně odjinud, nebo prostě evidentně neumějí vůbec anglicky, tak nejsou schopni interpretovat text, tak
je to spíš taková zábrana, aby se tam nedostali ti, kteří vůbec nemají nic společného s oborem, než že by pro studenty sociologie, ať už u nás nebo někde jinde, byli nějakou, který teda dokážou odstátnicovat, tak že by to byla překážka. Takže bereme, minule myslím, že to bylo, že jsme brali 80%, 8 z 10 a předtím to bylo trošku míň, teď to bylo trošku víc kvůli právě té pandemii, že jsme taky si říkali, nebudeme zbytečně trápit, bylo to online, bylo to takové dost náročné pro všechny, takže jsme jich brali vlastně 8 z 10, jinak je to, bych řekl, tak 6 až 7 z 10. Dobře, děkuju. Tak teda ještě předám slovo kolegům. Děkuju za slovo. Děkuju, že jste to tak shrnul s těma přijímačkama, s tou šancí na přijetí. To je určitě strašně zajímavý, ale já bych se teďka ráda vrátila k tomu, co jste říkal v úplným úvodu dnešního dne, kdy jste říkal, že druhý ročník na magistru je zaměřený hlavně na psaní diplomové práce a součástí té diplomové práce vlastního výzkumu a že se studenti účastní i jiných výzkumů. Chtěla bych se zeptat, jestli se ty studenti ve druhém ročníku musí účastnit i těch jiných výzkumů, nebo jestli stačí ten, co budou oni sami dělat pro svoji diplomovou práci. Děkuju. No já bych řekl, já bych to téměř udělal jako povinnost, že by se měli účastnit těch výzkumů, ale postupně si uvědomuju, že to není pro všechny tak jednoduché, zvláště když třeba pracují ještě při tom a pracují ve výzkumné agentuře, kde třeba dělají ty výzkumy, takže není to povinné. Formálně to není povinné, je možné udělat si i dokonce tu, ta diplomová práce může být teoretická, že není výzkumem, ale takových prací je minimálně, které by byly čistě teoretickými, takže v tom druháku se dělá ten výzkum v souvislosti s diplomovou prací. Ale je velká řada studentů, kteří se účastní na výzkumech, ono je to taky honorované, že třeba za to dostanou zaplaceno, mají za to nějaké výzkumné stipendium, za publikace je také stipendium docela vysoké, takže ono pro ty, co chtějí dělat výzkum, tak ty mohou, ať už, že se připojí k nějakému velkému projektu nebo formou výzkumného kolokvia, kde za to dostanou dokonce kredity, ale není to povinnost, není, může odstudovat naprosto vynikající student, který nedělá na katedře výzkum žádný jiný než ten svůj diplomový. Děkuju. Ondro? Tak já se ještě možná zeptám k tomu, řekněme, praktičtějšímu výzkumu, jestli je v rámci studia třeba i povinná nějaká praxe ve výzkumné agentuře, anebo jestli i třeba fakulta, nebo náš institut v tomhle ohledu nějak těm studentům napomáhá, aby si nějakou takovou praxi už během toho studia našli. V rámci té specializace aplikovaný výzkum a metodologie, tak tam je přímo součástí té specializace povinná praxe, která je ve výzkumných agenturách. Takže tam všichni studenti musí absolvovat, mám pocit, že je to 100 hodin ve výzkumné agentuře, která je jim zprostředkovaná, jim pomoženo, aby se tam nějak dostali. Ta práce není, je to prostě stáž, není to plnohodnotná práce, je to, ale není to zase kopírování papíru, to zase je podmínkou toho. Jinak do praxe se dostávají, řekl bych, studenti spolu s pedagogama, kteří řeší nějaké projekty, kde spolupracují s nějakými partnery, většinou zadavateli, třeba v té specializaci sociální antropologie a kvalitativní výzkum. Byl projekt, který vedla doktorka Spalová na zlepšení kvality bydlení ve městě, bylo to v severních Čechách, prostě jelo se tam, studenti se na tom účastnili, pracovali, spolupracovali současně s tou agenturou, která celý výzkum organizovala, takže už vlastně viděli, jak se to dělá podobně, když spolupracují na jiných výzkumech, tak vidí, jak probíhá vlastně už by ten dospělý výzkum, ten profesionální výzkum. Co se týče těch plánovaných jakoby praxí, to je větší, o tom se bude mluvit asi u veřejné a sociální politiky v tom jiném oboru, kde pokud vím, tak tam mají přímo praxe ve veřejném sektoru, takže pokud by někdo chtěl pracovat ve veřejném sektoru,
tak a chtěl mít praxi ve studiu, tak to spíše by měl jít na veřejnou sociální politiku. Jakoby, že bychom měli nějaké praxe ve velkých firmách, třeba v personalistice nebo v datové analýze, tak to prostě to nedělám. Tak ještě máme 3 minuty, tak jestli někdo se chce něco zeptat. Já bych asi navázala ještě na tohle, pokud bych se teda rozhodla pro tu specializaci analytickou, v podstatě v tom výzkumu, a musela bych teda absolvovat nějakou tu stáž. Dalo by se to například propojit s mým, pokud už bych jako pracovala třeba v rámci výzkumné agentury, dá se to jako udělat takhle, nebo to musí být vyloženě jako něco navíc? Děkuji. No dá, to rozhodně je, jakoby ideální by bylo, kdyby už vlastně ta stáž byla nejenom, že člověk přijde úplně někam do nového prostředí a musí se tam rozkoukávat několik dnů, a než, jako když už má někde práci a může dělat tu stáž, ta firma mu jenom potvrdí, že tam pracuje. To rozhodně lze. Ale musí to být výzkumná agentura. Není možné být třeba někde v neziskovce, dělat tam nějaký projekt, který nesouvisí nic s výzkumem a dávat to jako vlastně vykazovat to jako stáž v rámci tohoto metodologického zaměření. Dobře, děkuji. Já už když tak nemám další otázky, jestli ještě kolegové možná nějaké otázky. Já už taky ne, děkuji. Mé strany už je to taky asi všechno. Dobře, tak máme ještě 2 minuty. Já nevím, jestli je v chatu jsou nějaké otázky. Ne, nejsou v chatu otázky, tak co ještě bych mohl říct pro uchazeče? To magisterské studium sociologie je něco, co vlastně posiluje kompetence vaše spíš, než by vás profilovalo nějak profesně, to je potřeba říct. A z toho důvodu bych i to studium tak bral, že nejde, jak jsem říkal, je sice ten diplom je důležitý, protože to vám dává tu kvalifikaci, ale nejde jenom o ten diplom, jde o to vlastně si to studium trošku užít. Trošku vlastně získat tam kamarády, kteří skrze studentské akce se dostat k těm, kteří už jsou na nějakých pozicích, že? Budovat ten sociální kapitál. Takže nelze považovat to magisterské studium jenom jako, se na ně dívat jenom jako na učení. Tohle říkám hlavně pro ty nerozhodné, kteří nevědí, jestli skončí po bakaláři. Není to jenom to učení, ale je tam i velká ta složka těch sociálních kontaktů, což dneska se může zdát jako legrační, ale doufejme, že zase budeme moct učit se normálně, že? Společně, prezenčně, budou studentské akce, kde se bude sociální kapitál a kde vlastně vy si už plánujete ty přátelé potom na celý svůj profesní život a kolegy, kteří budou vytvářet takovou síť, která vás pak bude ten celý život držet vlastně v tom prostředí a na té kvalifikační úrovni. Dobrý den, jmenuji se Daniel Frantal a jsem studentem magisterského programu sociologie se zaměřením na kvalitativní výzkum a sociální antropologii. Mou milou povinností je představit vám z pohledu studenta možnosti participace na výzkumech, které vám studium sociologie na Institutu sociologických studií nabízí. Obrovským benefitem studia magisterské sociologie na našem institutu je možnost účastnit se skutečných sociologických výzkumů pod vedením pedagogů a vědeckých pracovníků institutu. Tuto možnost máte v rámci mnoha studijních předmětů, jako je výzkumné kolokvium a dalších výzkumných projektů. Díky tomu se vám tak naskýtá vlastně možnost to svoje studium okořenit i něčím jiným, než je ten klasický koloběh přednášek, psaní seminárních prací a skládání zkoušek. Dostane se vám vlastně možnost vyzkoušet si práci na skutečných sociologických výzkumech, což je samozřejmě velmi cenná zkušenost, a to i ve chvíli, kdy neplánujete pokračovat v akademické dráze i po absolvování vašeho studia. Navíc, což je další benefit, výsledky vašeho snažení nebudou spočívat pouze v získání kreditu a napsání další seminární práce, která skončí, tak říkajíc, v šuplíku,
ale dostane se vám i možnost publikace ve vědeckých časopisech či monografiích. Protože výzkumné snažení, ať už v rámci výzkumných kolokví nebo dalších projektů, bývá zpravidla zakončeno publikací v časopisech a monografiích, což je podle mého názoru obrovský benefit. Já konkrétně jsem se v rámci výzkumného kolokvia přihlásil k panu docentu Hajkovi, který nabízel možnost účasti na výzkumu zobrazování chudoby v televizních reality show programech. V rámci tohoto výzkumu jsem si vyzkoušel práci na všech možných částech sociologického výzkumu. Vyzkoušel jsem si práci na definování základního argumentu, práci s daty, jejich třídění, kódování. Vyzkoušel jsem si i psaní a editaci vědeckého článku. Čili možnost účastnit se tohoto výzkumu v rámci kolokvia považuji za skvělou zkušenost. Dále si vybavuji, že ostatní vyučující v rámci kvalitativního zaměření sociologie nabízely i další zajímavá témata, jako téma etnického podnikání, na příkladu vietnamské diaspory, či výzkum občanské angažovanosti, nebo také zajímavý terénní výzkum morální ekonomie prováděný v benediktinských klášterech. Ta nabídka těch výzkumných projektů se samozřejmě každý rok obměňuje, ale jak můžete vidět, tak se můžete dostat v rámci výzkumného kolokvia k práci na velmi, velmi zajímavých výzkumných tématech a dostat se k velmi zajímavým výzkumným projektům prováděným v zajímavých výzkumných terénech. Nicméně ta vaše výzkumná dobrodružství nemusí skončit pouze výzkumným kolokviem, ale náš institut vám nabízí i další projekty a výzkumná stipendia, díky nímž se můžete vědecké práci věnovat a například tu vědeckou práci, kterou jste prováděli v rámci kolokvia, rozšířit i nad rámec studia. V mém případě to vypadalo tak, že jsem po úspěšné publikaci článku v britském časopise Cultural Sociology dostal od pana docenta nabídku ve společném výzkumu pokračovat v rámci stipendijního programu na pomocnou vědeckou činnost. Mohl jsem si tak vlastně vyzkoušet práci na mezinárodním vědeckém projektu a odměnou mi bylo nejen stipendium, ale především znalosti a zkušenosti na práci na tom mezinárodním projektu a publikace kapitoly v monografii, která se zabývá zobrazováním chudoby v mediálním prostoru. Čili tato možnost vlastně pokračovat ve výzkumném snažení i nad rámec studia vám rozšířuje možnosti toho, jak si to sociologické bádání vyzkoušet opravdu na vlastní kůži a v reálném jaksi módu a módu fungování. Doufám, že se mi tady v tom mém krátkém příspěvku podařilo podpořit váš zájem o studium sociologie a ukázat vám, jak širokou škálu možností vyzkoušet si vědeckou práci vám studium na našem institutu nabídne. To studium sociologie u nás totiž není jen tím klasickým koloběhem přednášek, seminářů a psaní seminárních prací a zkoušek, ale je proloženo i účastí na mnoha výzkumných projektech, které vám to studium nejen ozvláštní, ale především vám dají mnoho zkušeností a kompetencí, které využijete i mimo akademickou sféru a mimo nebo po období vašeho studia. Děkuji za pozornost a doufám, že se na půdě našeho institutu brzy potkáme. Naschledanou. Už nám vypršel čas, tak já bych předal slovo druhé katedře. A rozloučil se a doufám, že se s mnohými z vás uvidím v prvním ročníku magisterského studia sociologie. Naschledanou.
Dobré odpoledne. Tak já doufám, že ti z vás, kteří vytrvali nebo kteří si později tady tenhle ten pořad pustí, takže mají nějaký, byť třeba se zatím neúplně přesný obraz o tom, co to znamená studovat, to za prvé, a za druhé, co to znamená studovat veřejnou a sociální politiku, což je ten náš obor. Mimochodem, vlastně v tomto smyslu jsme jediný program, který něco podobného nabízí v České republice, a ono ve světě je takovýchhle programů celá řada. I my máme anglickou verzi tady tohoto programu. Chci tím naznačit, že byť se mnohým z vás vlastně to sousloví příliš často neobjevuje před očima, když brouzdáte po internetu, takže jde o obor, který je vlastně velmi vyhledávaný a stále vyhledávanější, a to jednak studenty samotnými a jednak těmi, kteří, když ti studenti potom nastoupí do praxe, tak vlastně jsou vybaveni znalostmi a kompetencemi, kterými se v praxi uplatňují. Ale nechci mluvit dlouho, poněvadž spíš čekám na vaše otázky. Takže čím se veřejná sociální politika liší například od sociologie nebo od ekonomie nebo od politických věd nebo od práva a správní vědy? Ona s nimi má něco společného, poněvadž z hlediska poznávání světa kolem nás a toho, jak přistoupit k řešení problémů, které před námi jsou, tak veřejná sociální politika užívá v určité míře poznatků a přístupů všech těchto sociálně vědních oborů. A čím se od nich svým způsobem liší, to jsou vlastně dvě takové charakteristiky. Jedna, že se snaží z těchto oborů vyloupnout to nejdůležitější a to, co nejlépe funguje, to za prvé. A za druhé, uplatnit to právě v praxi těch problémů, se kterými se setkáváme. A těch problémů, jak víme všichni, je celá řada, ale je pravda, že studenti si často vyhledávají ty, se kterými už mají osobní zkušenosti. Takže například je hodně populární rodinná politika, poněvadž studenti jsou ve věku, kdy už trošku přemýšlejí o tom, jak třeba se zapojit do nějaké budoucí své rodiny nebo co řešit už i v té rodině, ve které žijí a tak dále. Nebo třeba vzdělávací politika, poněvadž vlastně mají velikou zkušenost s tím, jak na ně dopadá lepší nebo horší výuka vzdělávání. Takže tolik asi úvodem, a já když jsem přemýšlel o tom, co vlastně spojuje všechny ty aspekty, o kterých jsem teď mluvil, i jiné, o kterých jsem neměl čas se zmínit, tak já bych řekl, že je to jediné slovo. A to je sounáležitost. Sounáležitost se studenty, se kterými pracují na společných projektech v seminářích. Sounáležitost vlastně s tou katedrou, poněvadž ta naše katedra je skutečně celkem mimořádně kohezní, že vlastně si na katedře velmi dobře rozumíme a snažíme si navzájem pomáhat, a totéž se snažíme přenášet na ty naše studenty. Ale je to i sounáležitost s problémy země, se kterými se setkáváme a v níž žijeme. Takže mladí lidé, kteří přemýšlejí o společnosti, ale nejenom tak, že by chtěli jako co nejlépe a nejhlouběji poznat, ale kteří chtějí té společnosti tak či onak pomoci, tak pro ty je ten obor veřejná sociální politika, řekl bych, docela vhodnou volbou. Možná poslední poznámku.
My od samotného začátku, a tady tenhle ten magisterský program už má velikou tradici, už máme stovky absolventů, ale i doktorandů, tak od samotného začátku má povinnou praxi. Prostě právě proto, poněvadž mnohé jakoby poznatky a zkušenosti, to, čemu se v angličtině říká tacit knowledge, to vlastně těžko jim můžeme nabídnout my v posluchárnách nebo v online přednáškách. To prostě oni si musí vyzkoušet, když zajdou na to ministerstvo nebo do té neziskovky nebo případně i do nějaké firmy, tam vlastně na ně dolehne ta praxe a oni kombinují ty svoje zkušenosti s tím, co mají v hlavě nebo co by rádi v hlavě chtěli mít, než dostudují. Tak tolik úvodem. Tak já děkuju panu profesorovi za úvod a teda asi se ujmu slova. A moje jméno je Barbora Buřičová, jsem absolventkou katedry veřejné a sociální politiky, konkrétně teda toho oboru prezenčního veřejné a sociální politiky. Chtěla jsem říct čerstvá absolventka, ale už mi došlo, že měsíc k měsíci a už je to rok a půl. Ale nevadí, tak si jak vlastně navážu i trošku na pana profesora s tím, že neustále cítím tu sounáležitost s katedrou, takže i proto jsem dneska tady. A vítám tady teda i Alex Lacinovou, která je současnou studentkou, takže má ještě trošku čerstvější pohled než já. Zdravím, děkuji moc. Ano, já studuju druhý ročník magisterského oboru, také v prezenční formě, i když v současné době to mám bohužel online. A doufám, že tady letos budu úspěšně završovat své studium. Určitě, o tom nepochybuji. Každopádně, my jsme si tenhle blok připravili tak, že se spíš s Alex popovídáme o věcech, které nás zajímaly, když jsme nastupovali na magistra, nebo když jsme se vlastně rozhodovali, kam na magistra jít. A věřím, že z toho díky tomuhle našemu rozhovoru zodpovíme řadu vašich otázek. Kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat, tak zároveň tady mám spuštěný stream i na mobilu, takže klidně se ptejte pod vysíláním na Facebooku. A my určitě v průběhu na ty otázky se pokusíme odpovědět, když budeme znát odpověď. Případně vás odkážem a na ty správné lidi, koho se případně doptat. A zároveň, pokud by vás napadlo cokoliv i po skončení tohohle streamu, tak myslím si, že můžu mluvit za nás za obě, že jsme k dispozici jakýkoliv dotazy zodpovědět. No, začnu asi úplně úvodem a takovou asi nejběžnější otázkou, která na takovýchhle akci musí zaznít. A to je, Alex, proč jsi vůbec teda šla proč jsi vybrala veřejnou a sociální politiku, tenhle magisterský obor? Tak u mě určitě hrála roli to slovní spojení sociální politika, protože už na bakaláři mě sociální politika hrozně moc zajímala. Líbil se mi vlastně ten koncept postupně. Jsme se vlastně bavili o různých sociálních problémech, o chudobě, o stárnutí, o nezaměstnanosti a věděla jsem, že to je něco, v čem bych se chtěla posunout, kde bych chtěla rozšířit své znalosti a právě obor veřejná a sociální politika mi tohle umožňovalo. Takže já jsem se vlastně ani nerozmýšlela, rovnou jsem věděla, že takhle chci pokračovat. A co ty vědy? Já jsem to měla vlastně dost podobně. Já jsem jenom s tím rozdílem, že já jsem se teda hlásila na více oborů, když jsem se rozhodovala kam jít, tak jsem se hlásila na tři obory a mimo jiné teda i na tu druhou ten druhý magisterský obor, studijní program na sociologii, konkrétně teda na specializaci a teď jsem teda nepozorný divák a první část jsem sice poslouchala, už si nepamatuju přesný název, ale je to společnost, demokracie, sociologie, nic takového. A za to se omlouvám. Ale a vlastně to moje rozhodování bylo velmi těžké. Já jsem opravdu jako nevěděla mezi tím, tou specializací na sociologii a na
oproti tomu ten obor veřejná sociální politika. Necítila jsem úplně po tom bakaláři ten rozdíl, v čem ten rozdíl je. A vlastně moc mi pomohlo a my vám to určitě pak ještě hodíme, když tak pro ty, kdo to nezná, do komentářů, studijní plány. To je něco, co mi jako hodně pomohlo v tom rozhodování, kdy já jsem si opravdu otevřela studijní plán. Jak teda těchto dvou oborů, tak jsem se ještě dostala na úplně jinou univerzitu, takže jsem si opravdu jela, projela jsem si povinné předměty i třeba ty povinně volitelné, které by mě mohly bavit. Snažila jsem se opravdu jako si říct, tak tyhle ty předměty, když se zadaří, tak bych si zapsala a jestli mi to opravdu jako ve finále dá těch 180 kreditů, nebo teda 120 v tomhle případě u toho magisterského studia, a na to, abych studovala to, co by mě mohlo bavit. A díky vlastně tomuto a díky potom i jsem se vlastně i podívala, to je to, co jsi zmiňovala ty, podívala jsem se na předměty, které mě bavily na bakaláři a zjistila jsem, že nejvíc mě právě bavily ty předměty, které spadají do té sociální politiky a postupně, ještě i v tom jako třetíku na tom bakaláři, jsem zjistila, že spíš než ty věci zkoumat, chci ty věci pomáhat měnit a nacházet ta řešení. A to bylo vlastně něco, co mě nakonec dovedlo na tuhle cestu a neměnila bych, i když věřím, že zase jiná cesta by mi dala něco jiného, ale proto tady asi jsme, protože jsme vlastně spokojené studentky a absolventky, takže proto tu jsme. A já vím, že ty jsi neměla přijímačky, je to tak? Neměla, já jsem se dostala díky průměru, což si myslím, že je skvělá motivace i pro ostatní uchazeči. Ten průměr je opravdu nastavený, takže si myslím, že je zvládnutelný, pokud se člověk bude trošku snažit. A hodně mi to pomohlo v tom, že jsem věděla, že mám přece státnice a už nemusím dělat ty přijímačky. Můžu se soustředit vlastně na ukončení toho bakalářského studia a navázat na to magisterské. Takže já jsem šla díky průměru dál. Ty jsi to ale možná takhle neměla, Vivi. Já jsem to takhle neměla, protože jsem bohužel se mi nepodařilo úspěšně dokončit bakalářské studium na první pokus, takže jsem státnice na bakaláři opakovala, což teda samozřejmě se může stát a stává se to, ale není to nic, čeho byste se teda měli bát, tak to jenom předesílám. A pro mě zase naopak výhodou bylo to, že já jsem po tom, řekněme, negativním zážitku, že jsem to nezvládla, ty státnice, a že mu teda musím mít v září znova, tak pro mě bylo velkou vlastně útěchou a nakopnutím to, že jsem šla k těm přijímačkám a potom, to bylo asi o 14 dní později nebo o týden tak nějak, a mohla jsem si jako dokázat, že vlastně to byla jenom špatná konstelace a že na to mám a že vlastně jsem se byla jsem přijatá na obě ty specializace, respektive oba ty studijní programy. Takže to mi zase trošku dodalo pozitivního smýšlení a potom jsem teda dojela v září už na jedničky. Ale takže to asi mělo svůj smysl si to zopakovat a vnímám to takhle. Ale tak možná bych ještě i řekla něco k těm přijímačkám. Ty tu zkušenost nemáš, tak to teda nechám teda pouze na mé zkušenosti. Ale pokud nás někdo sleduje už od začátku, tak ty přijímačky jsou víceméně dosti podobné tomu, co říkal pan docent Hájek. A to teda šlo o dvoukolové přijímačky. První kolo byl test a test, řekněme, z odborných znalostí a s těmi... Zas bych jako nerada, aby se toho lidé začali bát, ale je to opravdu spíš jako znalosti z toho oboru, z angličtiny a potom tam byla esej. Teď, jak jsem dělala obě ty přijímačky, tak doufám, že si to pamatuju správně. A bylo to jako zvládnutelné. Myslím si, že pro člověka, co buď to absolvuje u nás, anebo absolvuje na podobném oboru, na bakaláři, tak je to něco, co se dá zvládnout a není to nic složitého. A nebo případně pokud teda, protože k nám chodí i lidé úplně z jiných oborů,
nebo podobných, ale velmi, velmi vlastně odlišných v tom, co si z toho bakaláře odnášejí, tak tam věřím a už jsem i takhle, myslím, pár lidem pomohla, že když si přečtou knihu tady pana profesora, tak veřejná politika, tak že jim to dosti pomůže. Nahlédnutí do toho, jak nad těma věcmi přemýšlet a co vůbec do toho oboru jako takového spadá. Tak a potom se třeba doplní ty znalosti ještě o těch jednotlivých veřejných politikách. No a druhé kolo byl ústní pohovor. To bylo něco, čeho já jsem se trochu bála, protože přece jenom ty ústní zkoušky byly vždycky trošku takový, že člověk neví úplně, do čeho jde. Teď tam právě bude sedět pan profesor tak, a další kapacity a co já jim tam budu povídat. Ale ještě po těch státnicích, no ale vlastně byla to nakonec velmi, velmi jako příjemná zkušenost, protože jsme si začali bavit o mé motivaci k tomu, proč chci na ten obor jít. Bavili jsme se o tom, čemu se věnuji, ve smyslu toho, že toho se určitě ještě taky dneska dotknem, čemu jsem se věnovala na tom bakaláři, co jsem psala za seminárky, co jsem psala v bakalářce a čemu bych se třeba chtěla v budoucnu věnovat i na tom magistru. Já jsem to vnímala spíš opravdu jako pomocnou ruku ze strany katedry, abych nešla někam, kde bych nemohla dosáhnout toho, čeho chci, než jako nějakou zkoušku jako takovou. A takže to vlastně ve finále pro mě bylo jako velmi příjemný zážitek a ještě obzvlášť po těch neúspěšných státnicích, řeknu to ještě párkrát, no. No, takže takhle probíhaly ty přijímačky a bylo to vlastně ve finále jako milé a samozřejmě nějaký stres tam jako figuroval, ale nemůžu říct, že bych byla úplně vystresovaná. Člověk se možná i po těch státnicích a tak trošku zvyknul na to, že se musí jako zapřít a před někým jako mluvit o tom, co si myslí a podobně. No. Já možná, jestli můžu doplnit, tak já mám zase úplně opačnou zkušenost, co se týče státnic. Pro mě ty státnice byly prostě příjemný zážitek. Mně se tam líbilo, samozřejmě jsem byla nervózní, ale cítila jsem vlastně podporu od té komise. Vůbec ne, že by mě někdo chtěl potopit, nebo že by po mně opravdu chtěl věci, které nemohu znát, ale opravdu můžu říct, že jsem tam získala i trošku sebevědomí, že opravdu jsem mohla, jak se říká, prodat to, co jsem se naučila a vůbec to nedopadlo špatně, takže za mě státnice dobrý zážitek, když to můžu říct. Jo, já teda ještě uvedu na pravou míru, že já jsem spíš nebyla plně připravená, než že bych měla negativní zážitek z těch státnic jako takových. A no, dobře, tak to je tak k tomu, kdyby vás kohokoliv, cokoliv ještě napadlo, tak určitě napište. To je k tomu, co se děje tak jako předtím, než se člověk k nám dostane. Já bych jenom, jestli tě ještě můžu přerušit. No. Cítím trošku možná od spolužáků lehké váhání ve smyslu, že se možná trošku bojí té veřejné politiky, že spíš tam jdou kvůli té sociální, ale bojí se té veřejné. A já bych tuto obavu určitě chtěla vyvrátit a myslím si, že není opravdu čeho se bát a že naopak ta veřejná politika může člověku přinést tak skvělé znalosti a úplně bezvadný přehled o všech těch dílčích politikách, kde vlastně jednou součástí je ta sociální nebo třeba rodina, že opravdu není čeho se bát a tady bych se vůbec nerozmyslela a neřešila bych nějaký strach z veřejné politiky. Takže pokud to asi plne z toho, že vlastně pokud u nás studujete, tak veřejná politika, úvod do veřejné politiky na bakaláři je jeden z těch těžších předmětů na tom bakaláři, nebo aspoň já jsem to tak jako vnímala, věřím, že jako hodně z nás. Ale to je vlastně něco, co mi trošku nahodila udičku, protože jsem se chtěla zeptat na to, jak hodnotíš to studium i v rámci té náročnosti. A to je něco, co jako já hodně reflektuju teď už jako v profesním životě, že tyhle ty předměty, kterých já jsem se bála, přišly mi náročné a tak vlastně teď až docenuju to, proč na tom oboru jako jsou a proč se nimi člověk musí projít. Tak jestli máš podobně, a nebo jak hodnotíš to studium
doteď teda. Určitě, rozumím. Já myslím, že už můžu trošku hodnotit, protože kromě psaní diplomové práce a státních závěrečných zkoušek už mám hotovo. A určitě s tobou souhlasím, že je tam celá řada předmětů. Public policy určitě patří třeba mezi jeden z nich. Ale jsou to předměty, které věděla jsem, že jsou náročné, ale dávaly mi smysl. A věděla jsem, proč se je musí naučit a že mě určitě k něčemu budou. Takže tohle můžu souhlasit. Na druhou stranu tam byly i povinně volitelné předměty, které byly hodně zajímavé. Možná byly v něčem snazší, ale taky člověka obohatily. A myslím si, že ale to rozložení předmětů, které jsou opravdu náročné, je tam velmi dobře vyvážené, že to není tak, že by byl celý semestr plný náročných předmětů a další semestr třeba těch volnějších. Myslím si, že se to dá uspořádat tak, aby to člověku, aby to člověk zvládnul. A záleží na přípravě, no. Když se člověk bude snažit, tak si myslím, že to určitě bude. A ty předměty můžou bavit, určitě můžou bavit. Takže mě třeba osobně moc bavili. A když vás něco baví, tak i tu náročnost můžete překonat. Je to tak. Vlastně já i zpětně hodnotím to, že těm náročnějším předmětům a řekněme jako obecnějším nebo těmhletěm základním, pro mě možná byly o to snažší pak ty povinně volitelné, protože už člověk měl nějaký základ a nějaké jako uvažování o těch věcech v rámci té veřejné politiky. A k té náročnosti mě teda ještě napadá, pro mě byl poměrně náročný druhý semestr a to i z toho důvodu, že už si člověk, je to mnohem rychlejší vlastně než na tom bakaláři, tam člověk měl spoustu času se rozkoukávat a trochu si jako hrát s tím, co ho vlastně baví, nebaví. A tady, jak máme vlastně jenom jako 2 roky magisterské studium, tak člověk musel tak nějak rychleji se rozkoukat a ale zas na druhou stranu díky tomu, že jsem měla velkou oporu v tom, že jsme měli opravdu jako velmi kvalitní komunitu spolužáků a nejen jako spolužáků v ročníku, ale i těch starších, tak jsem se jako rozkoukávala mnohem rychleji a bylo to něco, co mi jako hodně pomohlo a co vnímám jako velmi důležitý aspekt toho studia jako takového. A to je ta komunita. A nejen teda ta komunita mezi těmi studenty, ale pro mě bylo i vlastně hodně důležité to, že na tom magistru už jsem si připadala jako skoro rovnocenný partner těm vyučujícím. A to pro mě bylo jako velmi osvobozující, protože najednou já jsem do té doby nebyla moc člověk, co by se rád ozýval v hodinách a který by na těch přednáškách se rád doptával nebo diskutoval s tím vyučujícím. A najednou na tom magistru mi tohleto jako hodně otevřelo prostor pro to najít to, čemu se chci věnovat, dát mi ten prostor a zároveň i nejen prostor jako časový, protože, jak jsem říkala, toho času zase tolik tam jako není, ale taky se našel. Ale spíš prostor ve smyslu toho rozšíření těch obzorů v rámci těch různých jako diskuzí a debat, nejen teda se spolužáky, ale i právě s pedagogickými pracovníky a také s lidmi z praxe, což je něco, co jsem jako velmi ocenila, protože do spousty těch předmětů k nám chodili jak naši absolventi z praxe, tak i neabsolventi a bylo to hodně obohacující. A doteďka si myslím, že bych dokázala jako vyjmenovat většinu těch hostů, kteří k nám chodili, protože to opravdu to jako ve mně něco zanechalo. Tak nevím, jak je to teď, protože ty teda studuješ v téhleté covid době, já si to teda vůbec nedokážu představit, ale znám to teda jenom z té druhé strany. Ale jak to vnímáš teď? Já to vnímám vlastně dost podobně, i když nebyl covid tady s náma. Mě to strašně mile překvapilo, když můžu říct upřímně, jak ti vyučující milí vstřícní a opravdu se snaží tomu studentu pomoct. A nevnímám tam takovou klasickou bariéru vyučující versus student, ale opravdu neúplně rovnocenný přístup, to netroufnu tvrdit, ale ta vstřícnost a ochota pomoct je tam pro mě naprosto zásadní a opravdu se nemusím bát nějakému vyučujícímu napsat e-mail, že něco potřebuju, nějaký dokument nebo s něčím poradit.
opravdu se snaží vyhovět a ta komunikace je naprosto perfektní. A vím od dalších kamarádů, že třeba na jiných vysokých školách to tam není, že se studenti často musí, bych řekla, bát někoho oslovit, ale to u nás vůbec není. Já to vnímám jako takovou jednu velkou rodinu a opravdu to nemyslím nějak nadsazeně, já to tak opravdu vnímám a myslím si, že i víc mých spolužáků to tak vnímá. A ti vyučující jsou nejen skvělí vyučující, ale i skvělí lidé. Jde to z nich poznat, že dělají práci, kterou mají rádi a že opravdu těm studentům chtějí pomoct. A nejen vyučující, opravdu i spolužáci. Já jsem vlastně tady u nás na katedře, ale už i na bakaláři, našla skvělou kamarádku nejen pro studium, ale i do života. A to si myslím, že je jeden aspekt vysoké školy, který je velmi důležitý. A právě u nás na katedře to hodně podporuje i práce ve skupinách, v týmech, protože semináře tady tvoří vlastně velkou část výuky. A my skoro na všech seminářech jsme pracovali v týmech, což bylo skvělé. Naučili jsme se komunikovat mezi sebou, opravdu respektovat toho druhého, respektovat cizí názor a vzájemně se doplňovat a pomáhat. A to si myslím, že je něco, co u nás. Na co je u nás kladen velký důraz na katedře a co skvěle funguje. Takže za mě je určitě jednička s hvězdičkou. Jo, a s souvisí do určité míry to, že pokud nás teda sledují nebo budou sledovat i lidé, kteří nevystudovali bakaláře u nás, tak mně přišlo vlastně neuvěřitelně přínosné, když v těchto mini týmech, řekněme 3 až 5 lidí, záleželo samozřejmě o jaký šlo kurz, tak se nás snažili mixovat i, aby tam byli lidé z různých bakalářských programů, alespoň z toho začátku. A díky tomu se jako u nás, myslím, jako nevytvořily nějaké jako skupinky lidí odjinud, a skupinka lidí z bakaláře z FSV, ale hezky se to jako promixovalo a jako třeba doteď vzpomínám na jeden výzkum, který jsme dělali v rámci jednoho předmětu. Jeli jsme do Olomouce se podívat na výuku na úpolu a jeli jsme tam právě jako poměrně noví kamarádi, čtyři lidé z různých ročníků od nás plus teda lidé mimo našeho bakaláře a bylo to skvělý. Takže i k takovýmhle výletům se můžete dostat za normálních okolností. A Mohl bych taky vstoupit, jo. Nebudu dlouho zdržovat, nebudu, ale tohle je téma, které by mohlo zajímat budoucí zájemce nebo zájemce a budoucí studenty. Takže my také od samotného začátku otevíráme prostor i pro absolventy bakalářského studia jiných sociálních věd. O těch jsem se už zmiňoval, takže nemá cenu, abych je opakoval. Je přirozené, že ti, kteří přicházejí z jiných vysokých škol, po případě z jiných bakalářských oborů, takže ty startovní podmínky pro jejich studium jsou trochu obtížnější než pro ty studenty, kteří studovali, řekněme, bakaláře sociologie a sociální politiky nebo jiných bakalářů na naší fakultě. Ale my o tom víme a právě pro tyto studenty vlastně vytváříme jakoby větší prostor pro ty základy, poněvadž naši bakaláři už nějaké úvodní kurzy třeba do těch jiných disciplín mají, kdežto ti, kteří přicházejí z jiných fakult nebo univerzit, tak těm se vlastně tady tyhle ty kurzy nabídnou vlastně hned na začátku studia, takže ten handicap, který tam může být, nemusí, ale někdy je, takže i ti, kteří přicházejí odjinud, tak mají šanci velmi rychle dohnat. A ještě jedna drobnost, možná ne úplně nepodstatná, u nás na magistru studovalo už několik desítek absolventů úplného vysokoškolského studia, což byli vlastně studenti třeba z nějakých technických disciplín nebo z přírodních věd, kteří z nějakých důvodů buď pro sebe, anebo pro svoji práci právě cítili potřebu to doplnit o to, o čem tady vlastně si povídáme, o to, jak analyzovat a tvořit
veřejnou politiku. A poslední poznámka, pokud jde o tu veřejnou politiku jako kámen, možný kámen úrazu, to jsou desítky veřejných politik. Prostě to specifikum oboru je to, že nestuduje jenom politické procesy, dělby moci a konfliktů mezi různými protichůdnými zájmy, ale studuje i meritum, poněvadž společnost je hodně složitá a aby se realizovaly dobré politiky energetické, mediální, surovinové, tak k tomu potřebujete mít vlastně jakousi představu určitější i o těch zvláštnostech těch jednotlivých politik. Takže ten obor je otevřen vlastně všem, kteří cítí, že společnost je řízena, nebývá řízena úplně nejlépe, jak zažíváme ostatně na vlastní kůži, ale jsou možnosti a jsou znalosti a dovednosti, které usnadňují to lepší řešení. Děkuju. Vy jste mi taky vlastně nahrál na otázku, kterou jsem chtěla teďkon položit Alex. A to je to, jakým různým politikám nebo problematikám ses v rámci toho studia věnovala. Myslím, že to může být pro někoho jako přínosné vidět tu různorodost toho, čemu se může člověk u nás jako věnovat. Tak samozřejmě jsme dvě a ještě s trošku podobným zaměřením, takže by se našlo spoustu dalších, ale tak aspoň pro představu. Určitě mě nejvíce zajímala vždycky rodinná politika, ale na to si myslím, že se potom dostaneme i v rámci praxe. Ale chtěla jsem trošku poznat i jiné politiky, ne třeba zrovna ty, kterým jsem se věnovala hodně na bakaláři, takže mě hodně zajímala politika zaměstnanosti, konkrétně politika rovného odměňování na trhu práce, kde jsem řešila hodně gender pay gap. Tam jsem měla velký v rámci kurzů metoda tvorby politik a metoda analýzy politik. To si myslím, že jsou oba kurzy, které jsou velmi praktické a vlastně vy si vyberete to konkrétní zaměření, kterému se chcete věnovat u mě a u mojí spolužečky Kapči, to byl tedy gender pay gap. A velmi krásně vás to vede od analýzy toho problému přes navrhnutí řešení. Opravdu to člověku dává smysl. Takže to byla jedna z těch politik a dále to byla politika aktivního stárnutí. To byla v rámci tedy public policy a myslím si taky, že to byla super zkušenost. Myslím si, že tohle máme společné. Je to tak. Je to tak. Já jsem se věnovala politice aktivního stárnutí a jak bylo i řečeno v úvodu pana profesora, tak často to je navázané na nějakou osobní zkušenost nebo na něco, co známe. Tak já jsem vlastně v rámci dobrovolničení ještě během gymplu a na bakaláři přišla do kontaktu s Elpidou, která se právě věnuje seniorům a proto to bylo první takové téma, kterého jsem se ujala už na tom bakaláři. V rámci toho magisterského studia jsem se tomu ještě věnovala, ale pak jsem zjistila, že to možná, a to je zase souvisí s tím prostorem, že vlastně to asi jako není třeba úplně to, čemu bych se chtěla věnovat a chtěla jsem ještě přičuchnout k dalším problematikám, takže pak v rámci MAPu a MTP, teda metody analýzy politik a metody tvorby politik, jak zmiňovala Alex už, tak jsme se zase věnovali porozvodové péči a to bylo taky velmi, velmi přínosné a tím, že to je navázáno na jako reální projekt a reální výzkum, tak to jako pro mě to bylo hodně přínosné i z toho důvodu, že jsem se dostala k rozhovorům jako s lidmi a mohla jsem analyzovat jako reálná nějaká data a ptát se jako odborníků na to, co si o tom myslí a dostali jsme se takhle opravdu k odborníkům z celé republiky na tohle téma a z nebo odborníků, aktérů spíše teda a potom to vykrystalizovalo v úplně jiné téma nakonec a vlastně ten poslední ročník a jsem zjistila, že
se chci vrátit zpátky ke vzdělávací politice, které jsem se věnovala taky už na bakaláři a ve své bakalářce, ale že to chci posunout na tu vysokoškolskou vzdělávací politiku, protože jsem už v rámci jako toho studia byla aktivnější i v rámci studentského spolku, v rámci té fakulty jako takové, takže jsem se věnovala pak vysokoškolské vzdělávací politice. A to jsou teda jako za mě zase trošku jako jiné směry, než třeba zmiňovala Alex, ale opravdu jako dá se věnovat hodně politikám a díky, a teď se trošku přesunu do té praxe už, díky tomu, že jsem v rámci kurzu, který je zaměřen na tu praxi, tak jsem se právě dostala k výzkumům těch vysokoškolských vzdělávacích systémů v různých zemích Evropy. A tak to mě vlastně posunulo k té diplomce, a že se tomu chci věnovat a opravdu jako to je něco, co mě jako hodně bavilo. A potom po dostudování, čemu se ještě jako dostanem, jsem se dostala vlastně úplně zase k jiné politice a nebo ještě během studia a začala jsem se věnovat bytové politice. Já ještě teda dám prostor, než se vrhnem na to absolvování a na to, co potom, tak ještě dám prostor tobě, Alex, co ty jsi měla za praxi, jestli už jsi s tím prošla, předpokládám, že jo. Já už jsem se tím prošla vlastně v prvním ročníku na magistru. Úplně náhodou v Jinonicích byla u žlutých sedaček ve vestibulu taková velká žlutá stěna, kde byly v podstatě nabídky různých stáží, praxí a tak podobně. A já jsem tam navedla nabídku na stáž na rodinnou politiku, na to práce a sociálních věcí. A vlastně tahle nabídka nám byla i zmiňovaná potom v hodině. A měla jsem o ní tedy zájem, takže jsem praxi dostala odboru rodinné politiky a ochrany práv dětí a myslím si, že ta zkušenost je naprosto nedocenitelná. Vůbec jsem si tam nepřipadala špatně na tom oddělení. Není to tak, že jako stážista nikam jdete a musíte se tam bát nebo opravdu mít z toho obavy připadat si nějak špatně vůbec. Mě tam přijali velmi milé, velmi přátelsky. Všechno mi ukázali a nejenom vlastně tu práci, kterou po mně chtěli, ale celkově i ministerstvo, protože je to opravdu orgán, o kterém vlastně vy se učíte, ale potom, když tam reálně přijdete, tak na vás vlastně vyčne úplně jiná atmosféra a to pro mě bylo velmi, velmi přínosné a vlastně díky té praxi teďka mám možnost se tam uplatnit i v rámci plnohodnotné práce, takže to bylo pro mě velmi přínosné, že vlastně když máte možnost tu praxi získat, tak ta praxe vám potom vlastně může otevřít dveře i do té pracovní dráhy. A myslím si, že u nás na katedře to opravdu tak funguje a to je podle mě velká, možná obrovská výhoda a velká motivace pro studenty. Potvrdit. Já jsem na Ministerstvu práce a sociálních věcí vlastně nakonec taky dělala právě bytovou politiku a je to něco, co jsem ani netušila, že by mě mohlo bavit a že by mě tam mohli vzít. Spíš jsem to tak zkusila, protože jsem si říkala, tak jsem ještě v posledním ročníku magisterského studia, co by tam se mnou dělali. No a ukázalo se, že vlastně to, že studuju katedru veřejné sociální politiky a tenhle obor, tak je opravdu takovou jako velmi dobrou vstupenkou na ten trh práce a já jsem tenkrát se hlásila ještě jako jinam a všude mě přijali. Nakonec jsem se teda vybrala opravdu jako ministerstvo práce a sociálních věcí a byl to vlastně takový jako potvrzení kvality, bych trošku jako řekla, byť slovo kvalita nemám úplně ráda. Tak to, že jsem, protože jsem nastupovala vlastně na pozici, která se měla věnovat i evaluacím a prošla jsem si kurzem evaluací u nás na katedře, tak mě nakonec přijali a byla to jako nesmírně cenná zkušenost a člověk opravdu
se něco učí a pak se to snaží dávat do té praxe a je to vlastně opravdu jako velmi, velmi zajímavá a letzby jako řekla bych možná jako nepopsaná úplně jako zkušenost, protože se mnou do té doby o tom jako nikdo moc nemluvil nebo jsem nevěřila tomu, že to je tak, jak se říká. A pak jsem pochopila, že to tak opravdu, opravdu, opravdu je. Takže to je určitě něco, co je u toho našeho oboru jako velmi velkou výhodou. A souvisí to i s těmi kontakty, protože poté jako zjistíte, a to je jako asi obecná výhoda jako studia vysoké školy, ale u nás to cítím hodně, že ty naši absolventi jsou rozesetí a různě pamatuju si, že na absolventském setkání pan profesor dělal, že teda ještě bylo možné se setkávat, tak dělal takový kvíz a absolventi se hlásili, z jakého ministerstva jsou a opravdu všechny ministerstva byly zastoupeny. Takže je to jako velmi, aby to zase nevypadalo, že jsou všichni na MPSV, když tam jich je hodně. Tak je to opravdu jako něco, co pokud člověk chce třeba dělat v té státní správě, tak bych mu určitě tenhle obor jako doporučila. Já jsem se nakonec, když už jsme u toho absolvování, tak nakonec jsem se vrhla mimo státní správu, i když je to něco, kde nemám úplně jako zavřená vrátka, že bych se tam nechtěla nikdy třeba vrátit nebo tak, nebo že bych měla nějakou negativní zkušenost. Ale nakonec jsem se začala věnovat PR a marketingu, což je něco, co by člověk možná řekl, že není vůbec v souladu s tím, co jsem vystudovala. Ale opak je pravdou, protože musím říct, že mi to v té práci hodně pomáhá. A to jsou to takové jako zkušenosti nad rámec toho běžného studia. Samozřejmě neuplatním úplně znalosti sociální politiky jako takové, nebo důchodových pilířů, abych spíš ne v tom marketingu teďka v té mé pozici, ale uplatním takové ty zkušenosti opravdu nad rámec toho studia, které vnímám, že by mi možná studium jinde nedalo. A to jsou zkušenosti s výukou, protože jako magisterští studenti jsme měli možnost se ujmout seminářů pro bakaláře, takže to bylo něco jako velmi, velmi užitečného a velmi přínosného. A jsou to pak i ta praxe jako taková, protože jsem se díky tomu dostala do jako akademického prostředí jiného než na FSV a dalo mi to jako velmi velký jako rozhled. A plus jsou to zkušenosti s těmi výzkumy, když to řeknu velmi obecně, ale nebo s tou výzkumnou prací na těch jednotlivých předmětech, tak to bylo něco, co by se mohlo zdát, že člověku nedá žádné jako ty třeba soft skills nebo ty dovednosti do marketingu a PR, ale jakmile musíte volat na ministerstvo a domlouváte si schůzky s různými vysoce postavenými lidmi a podobně, tak vás taky lecos naučí. A práce v týmu, to je to, co jako Alex zmiňovala, tak to je něco, co vnímám jako vlastně obrovsky důležitou součást toho studia a neměla jsem třeba vždycky pozitivní zkušenost z té práce v tom týmu. Taky se nám stalo, že jsme společně jako nefungovali, ale i tahle zkušenost pro mě byla jako velmi, velmi cenná a hledání těch řešení a kompromisu je něco, co v běžném pracovním životě je pak denním chlebem. Takže tak, to je k mé cestě do současnosti. Projeli jsme to vlastně až sem. Je něco, Alex, ještě, co bys chtěla dodat? Já určitě můžu s tebou souhlasit s tím, co jsi říkala o práci v týmech. Pro mě byla opravdu cenná vlastně to, že jsem se naučila s lidmi spolupracovat a že se zkrátka musíme domluvit, když to takhle řeknu. A nejlépe tak, aby jsme byli nějakým stylem spokojení.
A určitě k výuce také jsem měla možnost podílet se na semináři sociální politika jako společenská praxe. Myslím si, že ta zpětná vazba od studentů byla pozitivní a mě to hrozně moc obohatilo. Vůbec jsem si nemyslela, že to pro mě může být tak přínosné, ale opravdu, opravdu mi to pomohlo. A kdyby někdo možná i nad touhle nabídkou váhal, tak určitě zkuste si i vy jako studenti vyučovat vaše mladší kolegy. Myslím si, že to pro vás může být hodně přínosné, zase vidět tu perspektivu z druhé strany. Takže to bych doplnila, že to je určitě věc, do které bych šla po druhé znovu. Super. Já vlastně teď už nevedu semináře, ale dovolili mi na katedře si udělat jeden malý vlastní kurz, takže si to udělám, to takové reklamní okénko, ale když už mám teda plno, ale kdyby chtěl ještě někdo třeba zkusit čekačku, tak může. Tak mám právě kurz zaměřený na bytovou politiku a maličkatý workshopový a je to něco, co pro mě je jako kontakt stále s tím akademickým prostředím a s tou katedrou a je to pro mě jako velmi, velmi důležitý v životě vlastně. A vnímala jsem to tak už na tom magistru, že jsme tam měli hodně absolventů, kteří se k nám rádi vraceli. A povídali si s náma, dělali nám konzultanty k různým pracem a podobně. No tak náš čas se pomalu nachýlil, koukám, pamatuju si, jak jsme s Alex včera řešili, jestli vůbec ten čas naplníme, tak se stalo, my jsme se dlouho neviděli, tak jsme se s tím trošku povídali. A kdyby vás cokoliv zajímalo, tak určitě napište a napište, najdete nás prostě na sociálních sítích nebo nám napište e-mail a nebo napište katedře, sledujte katedru na Facebooku a udělám se tady takové PR okénko a najdete tam mimo jiné i třeba tipy od našich doktorandů a od našich vyučujících nejen do karantény a najdete tam také třeba medailonky našich absolventů a nebo i teď v neposlední věci, které jsme s katedrou dělali, byly právě videa našich absolventů a přání k 30 letům. Tak na to se určitě mrkněte, případně nám klidně napište a kdyby vás cokoliv napadlo, tak se na nás obraťte a nebojte se toho. A určitě je to obrovská zkušenost a neříkám, že to bude vždycky úplně jednoduché, to zas, aby to neznělo moc sluníčkově celý, ale stojí to za to. To je jako za mě asi taková poslední message, protože teď s tím odstupem toho roka a půl cítím, že to opravdu jako stojí za to a vrátila bych se. Já bych na tebe navážu, možná ještě, jak jsi říkala, poznámku o sociálních sítích. Já si myslím, že tohle jenom dokládá to, jak jsme velmi inovativní a moderní fakulta a snažíme se, nebo snažíte se vlastně tu výuku prodat i na sociálních sítích, protože to si myslím, že je velmi důležitá platforma. A myslím si, že se vám to daří. A což je tady super, super zpráva. A když na tebe navážu, tak určitě sama bych asi nevybrala jinak. Bylo to rozhodnutí, kterého vůbec nelituju a je mi až skoro líto, že za půl roku budu odcházet, takže s takovouhle myšlenkou odchází možná budoucí absolventi, rozhodně ne s tou myšlenkou už jít pryč, už aby to bylo za mnou, to vůbec ne. Naopak fakulta a katedra je prostě takový druhý domov pro toho studenta a opravdu jsou tam tak milí a vlídní lidé, že prostě byste se tam chtěl vrátit dál. Ale to studium opravdu není jako jednoduché, ale pokud vás to opravdu baví a chcete se tomu věnovat, dáte do toho čas a energii a na všechno se pečlivě připravíte, tak si myslím, že určitě je šance to zvládnout a to studium není určitě pojímáno v tom smyslu, že byste vůbec k tomu nemohli mít nějaký osobní život, to vůbec ne. Je to super vysokoškolský život a já bych určitě neměnila, takže tak za mě. Děkuju. Tak se asi skutečně rozloučíme a děkujeme, že jste nás sledovali a případně, že sledujete záznam a budeme se těšit snad v září nebo vlastně už na přijímačkách a pak, ano, dám vám prostor samozřejmě. A za mě a za Alex se teda loučíme a ještě necháváme teda prostor panu profesorovi.
Děkuji, já nechci mít poslední slovo, ale jenom bych se rád připojil k té nabídce, o které už mluvila Barbora. To znamená nejenom naše milé studentky a absolventky, které nás provázely tímto pořadem, ale i moji kolegové i já sám. Pokud byste měli zájem o studium a měli nějaké otázky nebo nejasnosti, můžete se samozřejmě obrátit na kohokoliv z katedry, ať už přímo nebo zprostředkovaně. Těšíme se na motivované, pilné a oboru dříve nebo později propadlé, ale nikoli ve zkouškách, ale ve vztahu k oboru zájemce o náš program. Nemusí být jenom magisterský.